Takže já vás zdravím. Dneska bych se chtěl podívat nějakým amatérským pohledem, nebo spíš zkušenostma po 3 měsících na zařízení Galaxy Z Fold 7, jakožto jablíčkář, který vlastně iPhone vlastnil od 3G, až vlastně teďka i po novou 17 Pro, takže mám nějaký aktuální srovnání a chtěl bych se spíš podělit nebo chtěl bych spíš takový ten zážitek pro ty, nebo zkušenosti po 3 měsících, kdo třeba o tom uvažuje, nebo kdo už vlastně přešel z těch jablíčkářů na Galaxy Z Fold 7 a zda u něj zůstal, nebo zda má v plánu, nebo vlastně přejít zpátky a jak se mu to zařízení používá, co ho na něm baví, co ho naopak štve. Takže pojďme se na to podívat trošku z uživatelského pohledu. No a proč jsem se vlastně rozhodl udělat ten krok, tak protože skladací telefony od Samsungu začínají být dost populární. Všímám si to i v okolí nebo zahraniční fora, kde spoustu vlastně těch jablíčkářů testuje něco zajímavějšího, novějšího a přechází na ty skladací telefony od Samsungu. A tak jsem si říkal, tak se na to pojďme podívat schválně, jaký to je. A musím říct, že Samsungu se povedl ten telefon naprosto, je to téměř dokonalý telefon. Ta konstrukce, přední strana je naprostá bomba, hmotnost, jak je vlastně ve složeném stavu úzký. Jako musím říct, že tohle se Samsungu opravdu povedlo. Hnedka, když se dostanu na začátek k Android systému, za mě super, je to odladěný, animace jsou superový, je to plynulý, nemám k tomu vlastně co říct. Jediný co, tak vlastně aplikace nejsou až tak dokonalý všechny, to znamená třeba Facebook, když jste na přední straně, chcete ten telefon otevřít a jste někde v nějakém článku nebo v komentářích, tak ten telefon to vlastně jako killne tu aplikaci, aby vlastně dopočítal ty rozměry těch stran při otevřeném telefonu, takže vám z toho hodí vlastně na začátek. Občas je tam nějaký bug, ale není to nic, co by způsobovalo to, že by ten telefon byl nepoužitelný. A naopak říkám, je to všechno superově odladěný, líbí se mi to. Jak já vlastně používám iPhone, nebo jak jsem používal iPhone, bylo to hlavně vlastně na práci, telefon klasicky, Teamsy, nějaký střih videa a natáčení a focení. K tomu vlastně já používám v kombinaci vlastně Insta360 X5 a DJI Mavic Pro vlastně drona. Co mě překvapilo, tak u Insta360 u té aplikace, když vlastně se chcete podívat na to video, případně ho nějakým způsobem stříhat, tak vlastně u iPhoneu v aplikaci je možnost zapnutý Dolby Vision, což vlastně na Androidu nejde. Takže to je takový, jasně ten obraz se dá doladit jiným způsobem, ale je to prostě funkce, kterou zapnete a ten obraz vypadá jinak, je to líbivější, ty barvy jsou prostě jinačí, to prostě na Androidu nejde zapnout. Příchodem vlastně iPhone 17, na který jsem čekal, za mě zklamání. Telefon jako takový klasika, super jistota, všechno tam na něm běží superově. Nicméně je to trošičku nuda, ale myslím si, že tohle je i v tom světě Android, kde zase uživatelé S25 Ultra a těch vlajkových lodí mají de facto to samý. Takže se dostávám k tomu, jak vlastně jsem Folda zkoušel, to znamená natáčení, focení. U toho bych se hnedka zastavil, protože prostě mi přijde, že je to potvrzený i z více zdrojů od mých kamarádů. Koukal jsem i na různý fóra, kde prostě ty telefony, nebo konkrétně ten Fold, mi přijde, že si dělá co chce, že prostě jak se vyspí, nebo jakou zrovna má náladu. Vys ty fotky, co vidíte na obrazovce, dám vám sem nějaký ukázky. Pokud je pěkný světlo, sluníčko, den, ty fotky jsou úžasný. Pak byla situace, kdy jsem fotil za šera nebo prostě v horším světle a z nějakého důvodu ten telefon na automatický režim, z toho vylezlo to, co vidíte. Pak jsem zapl noční režim, ta fotka byla podstatně lepší, nevím proč, jestli zrovna se v tom nějakým způsobem kousnul ten telefon nebo ten foťák, ta aplikace foťáku musela se vypnout, zapnout. Nebo prostě mu to přišlo, že to světlo je dostatečný, proto nezapl ten noční režim, ale za mě tohle jako u telefonu za vlastně v předprodeji u 512 GB verze za 56 000 nic moc.
Samozřejmě tam vlastně čočka hlavního senzoru pouze z S25 Ultra je ten hlavní senzor, ostatní 2 čočky jsou vlastně ze starších modelů, je to nějakým způsobem softwarově jako vylepšený, ale zase proč u tak drahého telefonu a vlajkový lodi, když to vlastně Samsung tlačí, jsou ty 2 čočky takhle ze starých modelů, nevím. Samozřejmě jsou tady jiný telefony, ale bavíme se o tradičních telefonech, což mě jako neláká. Mě, pokud bych měl vlastně jako přejít na ten Android, tak mě láká pouze vlastně ten skládací telefon a to je pouze vlastně ten Fold 7. Jak jsem říkal, konstrukčně je to superové, takže ani jiný skládačky mě nelákají. Z těch tradičních telefonů tady máme jako fotomobily Vivo 300, Xiaomi 15 Ultra a tak dále, ale říkám, to mě až tolik jako nebere, neláká mě přijít na ten tradiční telefon a vyšel z iOS systému vlastně jako na tohleto. Takže k fotoaparátu toho Foldu za mě takhle. Pak jsou tady fotky jako ve dnech, zase dám vám si nějakou ukázku, což vypadá suprově. Stříhání na tom telefonu, bomba, prostě otevřete obrazovku, máte tam velký displej, to kompaktní, sednete si na gauč, otevřete to, nebo v kanceláři, to stříhání je pěkný. Co zase mě překvapilo, tak když vlastně natočíte nějaký video, chcete si ho trošičku upravit, zkrátit, na iPhoneu vlastně uložíte, nic se neděje. Tady vlastně, jakmile ho trošku zkrátíte v té nativní aplikaci, nebo chcete udělat nějakou menší změnu, okamžitě běží vlastně nějaký proces a to video vlastně se ukládá jakoby znova. Nevím proč. Jsou to detaily, na který si člověk jako zvykne. Jo? Zjistíte to pouze, pokud ty zařízení máte vedle sebe a testujete jedno video, nebo stříháte jedno video na obou zařízení stejně. Dále, co vlastně mě zklamalo, tak je trošku baterie. A zase přijde mi, že jeden den je to tak, druhý den je to tak, prostě zase podle nálady. Jednou ten telefon, pokud leží, nedělám s ním, tak bere baterku, nevím, na pozadí nic neběží, díval jsem se vlastně na tu statistiku, co by to mohlo brát, jaká aplikace, jestli tam něco není zaplý, nic. Druhý den telefon drží a takhle to prostě je fakt jako na náhodě. Nevím, jestli se vám to děje, nebo jestli máte jinou zkušenost, co jsem probíhal zase jako nějaký fóra, tak tenhle ten jev je běžný a někomu se děje, někomu se neděje. To samé, jak jsem říkal s tím foťákem. Někdy je to dobrý, někdy je to prostě špatný. Ale nečekal bych prostě u takovýhleho telefonu, abych musel něco manuálně vypínat, nastavovat, prostě chci, aby to bylo automaticky řízený. Samozřejmě je tam super, že u toho foťáku si můžete nastavit, máte tam jako profi režim, bomba, ale prostě na ten automat bych čekal něco jako lepšího. Prostě iPhone vezmete, vytáhnete, fotíte, nemusíte nic dolaďovat. Za mě takhle. Další, co je super na tom hraní her, ač já nehraju tolik hry, ale prostě když někdo má rád to hraní a máte tu velkou obrazovku, zase vytáhnete z kapsy malý telefon, otevřete, hrajete, to je taky parádní. Že celkově nějaký shrnutí, za mě telefon je super, co se týče toho zpracování, působí to pro mě jako víc prémiovější než třeba nový iPhone 17 Pro. Za mě ten hliník je tady podstatně hezčí, prémiovější. Používání toho telefonu jak na zavřený obrazovce, tak na velký obrazovce je super. Vadí mi určitý věci u toho foťáku a to bude asi i důvod, proč nezůstanu bohužel u tohle telefonu. Ač bych rád, protože je to velký game changer, ta práce na tom je úžasná, ale víc se přikláním prostě mít jako kvalitnější a jistější fotky, než prostě mít větší displej. No. To je asi moje zkušenost za mě. Dále jsem k tomu testoval třeba vlastně i hodinky Ultra 2025, kde mě zase zarazilo pár věcí. Hodinky jako designově pěkný, mají teda pomalejší nabíjení proti Watch Ultra, Apple Watch Ultra, a co mě zarazilo, tak byly nějaký, jako mám rád sport, takže nějaký procházky, fitko, a u těch chůze, u těch procházek vlastně mě zarazilo to, že 5krát stejná trasa a pokaždý vlastně to ukázalo jiný vlastně metry, kilometry. Samozřejmě pokaždý nejdete jako stejně, jdete, já nevím, o metr vlevo, o metr vpravo, ale na té samé trase ve stejném bodě mi to ukázalo prostě jednou třeba o 30 metrů víc, po druhý o 40 metrů míň, jo, takže ta odchylka, nevím proč, samozřejmě jsou to jako blbosti, ale je to zarážející.
Což na Apple Watchích se mi vlastně za těch x let, co je používám, nestalo. Chodím stejné trasy a vždycky to ukáže prostě na metr přesně. Ale jak říkám, jsou to detaily a není to zase něco, kvůli čemu byste ty hodinky neměli mít, nebo proč by vás to jako nějakým způsobem omezovalo. Ale všiml jsem si toho a prostě jsem se chtěl o ten zážitek s váma podělit. Takže na závěr, jak jsem říkal, zůstanu asi nejspíš u iPhoneu kvůli fotkám, chci mít jistý fotky, chci mít, aby to bylo pěkný. Prostě vyhrává za mě asi ten iPhone. Co jsem vlastně zapomněl ještě zmínit, tak co mi bude chybět, tak je určitě ta AI od Samsungu, která je naprosto dokonalá. Tady je opět vidět, že to prostě jde a nechápu, co vlastně nacvičuje Apple vlastně ze svojí Apple Intelligence, která je vlastně takový výsměch vlastně pro nás všechny. Kdy něco bylo slíbeno a vlastně dodnes to není. Za mě teda tohle je velký mínus u Apple a nechápu to. Nechápu, proč to tak je, proč to vlastně vůbec vydali. Asi by bylo lepší, kdyby to vůbec nevydali, protože to, co to předvádí, to je fakt katastrofa. Navíc i vlastně nový iOS není taky úplně jako bezchybný, je tam spousta bugů, spousta věcí, které prostě se dřív neděly, takže ono to má taky svoje dvě mince. Ale ten foťák, ty fotky, ta kvalita prostě, ta je jinde za mě. Na závěr by mě zajímal i nějaký váš pohled, jestli je někdo, kdo tohle má stejně, podobně, kdo přešel nebo plánuje přejít, co ho na tom telefonu štve, nebo naopak, co je super. A jestli je něco, co by vás zajímalo, co jsem tady neřekl, napište mi to do komentáře a napíšu vám. Tak zase někdy u nějakého videa. Čau.